Tak, pánové, já vás tady vítám a dám vám ještě prostor minutku, dvě, abyste se každý představili. Viktor už to trochu zvládl v úvodním slově, takže jestli chceš ještě něco dodat, máš možnost a jinak poprosím ještě Michala. Dobré ještě dopoledne. Já jsem Michal Cifra, jsem partnerem Depo Ventures, early stage fund zaměřující se na střední a východní Evropu. Ale dneska tady jsem za The Fintechers, což je fintechový akcelerátor, který vlastně společně s Mastercardem jsme nedávno vykopli, taktéž je zaměřený na střední a východní Evropu, ale zejména je to fintechová komunita, kterou teďka budujeme a která má nemenší cíl, než být tou největší a nejvýznamnější v rámci střední a východního regionu střední a východní Evropy. Díky. Viktore, chceš ještě něco dodat k roli Mastercardu tady vlastně ve spolupráci s Fintechers nebo v tom ekosystému fintechu? Určitě jenom v krátkosti, nakolik mou zodpovědností v rámci Mastercardu Česká a Slovenská republika je podpora ekosystému a business development v rámci fintechu, tak ekosystém jako takový je zásadní a důležitý pro to, aby fintechy nám nekončily v propadlišti dějin, ale abychom jim pomáhali s go-to-market a růstem na trhu. A proto jsme přivítali aktivitu Fintechers, proto jsme on board a co se mi na tom celým líbí je, že konečně je to projekt, který jde za hranice, že to jako aktivit, které jsou lokální, už je spousta. Myslím si, že ten český trh je usazený, ale ta rozdrobená střední Evropa potřebuje si myslím takovou mezivrstvu biznisovou, kterou Fintechers přinášejí. Jasně, a na to hned možná můžeme začít diskuzi, protože tohle téma, které budeme probírat, vlastně je pro to, co jste teď zmínil, velmi důležité. A já bych to vykopl tím, že CE region je vlastně často vnímán jako taková montovna pro tu západní Evropu, pro ty vlastně vyspělejší trhy, řekněme, jsme dvourychlostní ekonomika. A co vlastně můžeme udělat pro to, aby se to změnilo? Nebo má fintech šanci stát se vlastně zdrojem nějaké inovace a tohle změnit? Můžeš, Michale, klidně začít. Super. Já bych nás takhle jako neškatulkoval. Myslím si, že jsme často na sebe hrozně moc přísní a nesmíme zapomínat v podstatě na reálie tady toho regionu a vůbec na nějakou historii, takže když to vezmeme kontextem historie, tak myslím, že jsme postoupili o velký krok dále. A pak ty reálie toho regionu a vůbec finančního industry obecně, jako nemůžeme se divit vůbec technologickým firmám, že to vlastně tady mají náročné. Máme tady okolo 22 států v regionu, jiné jazyky, jiné regulace a v podstatě každý jako vstup z trhu na trh je velká bariéra a když to srovnáte ze startupy na americkém trhu, který mají ohromný unifikovaný trh a stále je to pro ně challenge být komerčně jako úspěšný, tak si vemte, co musíme vlastně překonávat my nebo vlastně technologičtí foundři tady ve střední a východní Evropě. A právě proto vlastně proto jsme vykopli tady tuhle iniciativu Fintechers s Mastercard a s ostatními partnery, abychom vlastně ty bariéry vstupu na trh snižovali a abychom opravdu umožnili těm technologickým firmám konkrétně v té fintechové oblasti a vlastně trochu přiblížit tu startovní čáru s tou startovní čárou, kterou mají startupy v těch západních ekosystémech. To znamená umožnit nějakou zkratku vstupu na trh a nějaký jako výtah vlastně k tomu, aby opravdu dokázali být lídry v rámci střední východní Evropy. Ale to je málo. My tady zasazujeme semínka toho, že to budou vznikat lídři
na evropské a globální úrovni. Díky. Viktore, ty máš na to zase jinou perspektivu, hodně cestuješ po konferencích, eviduješ vlastně stovky startupů po celém světě. Co je třeba u nás na tom CE trhu unikátní nebo naopak bolestivé a vlastně souhlasíš i s tím, co řekl Michal, nebo máš na to třeba jiný pohled? S většinou, nebo se vším se dá souhlasit, proto jsme částí fintechers a to stádium trhu je jaký je, jako Michal popsal. Tu situaci, to, co je unikátní, ta rozdrobenost střední Evropy, což na jednu stranu může být fajn. No? Tady jako v Československu a i v jiných zemích fintechy v tom jako základním stádiu do doby, než narejzujou na v podstatě expanzi, tak můžou to pojmout jako pilot, testing, market, takový sandbox, byť neregulatorní, ale který je svým způsobem ochráněný proti nějaký jako vnější konkurenci. Vidíme to v rámci issuingu karet, prostě velcí hráči ze západu, prostě ty specifika, ať už to jsou měny, lokální legislativa, to je jakási ochrana tady našich lokálních fintechů. Oni jsou schopni jako dorůst nějaký úrovně. To, co je ale jako ta bolest, tak pak ten přerod, no, ten přeskok, protože fintech a obecně platby, security, tak všechno je tam ten tech. No. A jako, pokud to člověk s tím myslí vážně se svou firmou a nejenom jako nějakou, nechce vybudovat garážovku, kterou utilizuje do důchodu, ale myslí to vážně, tak ten přerod, ten přeskok na tu škálu je nezbytný, prostě aby utilizoval v podstatě ten tech v tom slově fintech. No. A k tomu chybí často bohužel to sebevědomí a vůbec schopnost se prodat. No. Často máme unikátní věci, už jde o krypto, security, který, a Míra to tady zmínil na začátku, na Filipínách a všude, jako všechno to popsal, máme to, bojíme se to prodat. Naopak, a vzpomínám si na měsíc zpátky, kdy jsem měl nějakou kratičkou diskuzi s americkými studenty, a ta prezentace, prostě to, jako koukal jsem. No, to je něco, co jako schopnost prodat se nám chybí a pokud fintech to myslí vážně, tak jako potřebuje se připravit na této úrovni, ať je schopen hrát tu vyšší ligu. No, tam ten vítr prostě za hranicema fouká, hold trošku prčej a ne každý to zvládne. No, ale je to o lidech, o mindsetu, lidi, kteří studovali v zahraničí, vrátili se a jsou schopni přispívat tímhletím dílem do tomu fintechu nebo vůbec startupům, tak ten rozdíl je naprosto viditelný. Takže jestli fintecher si můžu poprosit, tak zaměření určitě na vůbec mentorship, co se týče salesu a pak to může být velká pecka. No. Super, možná pojďme trošku ještě zazumovat tady do toho tématu. Mě by zajímalo, ty startupy samozřejmě vznikají u nás i celkově v regionu CE, ale často končí potom na hranici svého trhu, nebo nedaří se jim dosáhnout té škály. Michale, co je takový nejčastější killer, nebo co jsou jako ty překážky, proč to nejde? Znovu bych oddělil startupy v tom jako nefintechovém ekosystému a v takovém tom jako ekosystému, který není tak regulativně jako náročný, tak jak fintech, medtech a tak dále jsou. Jo. A opravdu jako founder, který se rozhodne jít do něčeho, co má spojený jako s financemi, má koule. Jo. To je potřeba hrozně říct, protože nikdo v tom odvětví ho tam nechce. Jo. Banka jako pro tu je v podstatě nepřítel, je to konkurent, regulátor, ten vás chce jako rovnou zabít a zákazník vás vlastně do určitého času vůbec nechápe. Jo. Takže vy jdete proti zdi a to není jako jedna zeď, to jsou 3 zdi, 3 metry tlustý. Jo. Takže tohle je třeba rozdělit a
A pak se teda můžeme bavit o těch regionálních challengech. Jo. A ty jsou náročný a kromě těch faktických, jakože tady máme spoustu států, spoustu jazyků, extrémní regulaci, tak tu máme i tu ekonomickou. Jo. Stále ten venture capitálový ekosystém tady zdaleka není tak daleko jako ve Spojených státech, v UK nebo v západní Evropě. A když bych jakoby adresovala všechny tady ty 3 problémy a možná se vrátil k té sumarizaci, co říkal Viktor. Jo. A když jsme přemýšleli vlastně, jak fintech uchopit, tak jsme se rozhodli, že nebudeme brečet nad rozlitým mlíkem. Tady je potřeba si prostě vyhrnout rukávy a šlápnout do toho. A ten ekosystém to tady má tady extrémní talent, extrémní inženýrský talent. Střední a východní Evropa za posledních 15 let deliverovala přes 15 velmi úspěšných fintechů nebo společností, které transformují finanční industry. Jo? Máme tady Wise, máme tady Payhawk, máme tady české Twisto, nesmíme zapomínat na český kryptoekosystém, máme tady Trezor, jo? Máme tady extrémně úspěšné startupy a všichni z nich mají společné to, že jako neplakali nad rozlitým mlíkem a šli dělat globální věci. Jo? Takže to je důležitá věc. A my jsme řekli, pojďme s tím bojovat. A jak? Jo? A my jsme v podstatě dali dohromady board 20 úspěšných mentorů, bývalých founderů, operátorů, kteří si prošli tou extrémně náročnou cestou v rámci fintechu. A nejen z České republiky. Upřímně, Česká republika je pro nás důležitá, protože to je naše domovina, ale jinak nás jako v podstatě z toho biznesového pohledu až tak nezajímá. Pro nás je důležitý region střední a východní Evropy, protože to je to, kde se dělá ta změna. A když spojíme fintechový ekosystém na úrovni celého regionu, tak to začne mít ten globální nebo aspoň evropský impact. Jo. Takže jedna věc je extrémně zkušený founders a operators, který dávají zpět těm founderům a ti foundři si od něj můžou něco vzít. Máme tam Michala Šmídu, máme tam zástupce Kevinu, Payhawku, jo. Máme tam opravdu zástupce těch jakoby nejelitnějších startupů, které v tomhle regionu vznikly. Další věc, další vrstva toho celého projektu je ta odvětvová. Jo. Máme tady regulátory, máme tady právníky, konzultanty, banky. Ve fintechu nikdo nic neudělá za předpokladu, že se kamarádí se stakeholderama v tom finančním industry. To finanční industry je pro foundery takový nepřítel, že když je neobejde nebo se s nimi kamarádí, tak nevyhraje. Vždycky vás zabijou. To znamená, náš cíl je, aby každý founder díky Fintechers platformě měl na jeden telefon a decision makera v bance, který mu prodá svoje solution. Žádný 12, 24 měsíční sales cycle. Ne. No a jak to děláme? Děláme to tak, že vlastně sdružujeme dohromady klíčový hráče z toho ekosystému z každého státu v rámci střední a východní Evropy. Česko, Slovensko, Polsko, Baltics, Rumunsko, fintechové asociace, právníci a tak dále. No a protože tady máme všichni nutkání si hrát na svým vlastním písečku, což jsme už za investování v rámci VC pochopili, tak jsme potřebovali někoho univerzálního, kdo hraje na globální úrovni a kdo dokáže všechny ty hráče trošku usměrnit, a to je právě Mastercard.
My máme rádi startupy a fintechy. Protože víme, že jako neukopeme všechno sami. Na jako infrastrukturu, na to jsme experti, ale další věci, prostě, a technologický prostě vývoj, ať je to blockchain, open banking, krypto, tak jasně potřebujeme se bavit s tím trhem. Jasně, tady k těmto novým technologiím se ještě dostaneme. Mě by zajímalo, právě Mastercard v nedávné době představil agentic payments. Je to už realita, nebo je to spíše ještě výzkum? Když to zmiňuješ, je to asi PR oznámení z dubna. Já, když jsem to viděl, tak pro mě osobně to bylo krapet překvapení, že jsme takhle daleko. Byť jako s AI, co se týče zabezpečení transakcí, tam jako bez toho to dneska nejde, tak s tím samozřejmě máme roky zkušeností, ale a sledujeme vývoj v neuronálních sítích, ale s v podstatě boomem ChatGPT před 2 lety a v podstatě trendem k agentům AI, tak pro nás a pro náš produkt tohle byla jako zásadní věc a podívali se na to a máme to dneska v produkci nasazený a testujeme samozřejmě to s partnery. A v podstatě je to kompozice agentního AI, tokenizace, na čem běží v podstatě veškerý Apple Pay, Google Pay, a v podstatě nějakých secure credentials, co se týče onboardingu klienta. Tohle, když jsme dali dohromady, tak si to představme jako dneska, když nakupujete na e-shopu, tak ale v momentě, když se jako klient zadefinujete svoje parametry, svoje pravidla, nějakou frekvenci, co chci, jak chci cenově, aby se to pohybovalo, kdy to chci mít, tak ten agent už s tím pracuje, projíždí prostě weby, e-shopy a v momentě, kdy ty kritéria zaklapnou, tak je schopen zadat objednávku, bezpečně zaplatit a vám to zboží přijde bez té jako vaší interakce v tom reálném čase, což když domýšlíte, kam tohle může výjist, tak dneska jsme zvyklí po letech každý nakupovat na e-shopech. Jdu na Hebrejku, vyklikám si, co chci, vyfiltruju, jdu na e-shop, tam zase ještě prolezu, ujistím se, zaplatím, prostě nějak to trvá, zvykli jsme si na to, každý nakupuje, každý týden, ta frekvence, prostě je to součást našich životů. Tady ten agent jako nepotřebuje to rozhraní webový, jako je to počítač, on potřebuje jako data. Takže tady dá se čekat, je to můj soukromý názor, vývoj, v podstatě e-shopy budou moct být bez jako rozhraní, budou to jenom agentní e-shopy, nebo dokonce logistika může fungovat tak, že vy si to objednáte a je to někde ve skladu v Holandsku. Ten agent v momentě, kdy to tam zajde, všechno jako zaklapne, tak to může objednat rovnou z toho skladu. Takže tady e-commerce se nám dost možná díky této technologii promění a uvidíme, co nás čeká, protože je to fascinující a jsem zvědav, kdy skrze naše partnery se i tohle bude moci vyzkoušet jako i v Česku. Stejně tak zmíním krátce multi-token network, co se týče blockchainu, krypta, tak zase end-to-end platby, stablecoiny a real world assets, všechno tohle skrz tenhle náš framework jsme schopni, a dneska testujeme v New Yorku, když se ptáš na to, jestli je to výzkum nebo je to už komerčním nasazení, tak testujeme to v pilotních provozech, v hubech, který na to jsou vybavený biznisově a celým tím ekosystémem. Takže New York, Singapur, tam to testujeme s partnery a cílem je v podstatě na trh doručit framework, do kterého se každý může zapojit s těmihle novými blockchainovými aktivy a participovat na něm. Ať už je to banka, ať už je to kryptoburza, ať už je to koncový uživatel. Díky, to je opravdu fascinující. Netušil jsem, že to už je v tak pokročilé fázi, ale samozřejmě Mastercard, velká společnost, mají zdroje na to, aby tyhle nové technologie efektivně využili. Mě by možná, Michale, zajímalo, jak jsou na tom foundři, dokážou tyhle nové a disruptivní technologie efektivně využít?
Možná je potřeba zmínit, a teďka půjdu proti Viktorovi, jo, díky čemu Mastercard tady tuhle infrastrukturu může budovat a pochopitelně to dělá díky těm technologickým startupům, který proto je máme rádi. Globálně vznikají a cílem právě i našim je a těchto technologických lídrů vybudovat víc a pak je i díky vlastně programům Mastercardu, jako je StarPath a tak dále, umožnit vlastně posunout až na ten globální market. Ale možná ještě k té tvé otázce, tak jak jsem říkal, tady je ve střední a východní Evropě extrémní technologický talent. Když se díváme na řešení nebo i na deky a startupů tady ze střední a východní Evropy, tak sice jsou hnusný, ale ta technologie je jako úžasná. Když se díváme na deky americký a nevím, z Londýna, tak ty deky jsou krásný, ale zase ten fundament tam tolik není. Jo? Takže jest něco, tak opravdu v těchto technologiích jdeme dopředu a foundři ve střední a východní Evropě akorát potřebují umět tady tohle dobře prodat, aplikovat a dostat to na ten trh. Opravdu go to market a v té první fázi stěžení věc a okamžitě to vylifrovat díky dobrým investorům do světa. Tohle je cesta a tohle k tomuhle musíme mířit. Jasně, díky. My už se časově blížíme ke konci diskuze, takže já bych možná dal prostor ještě otázkám z publika. Nejvíc lajků tady má taková jako zajímavá otázka, kolik máte připraveno na investice, jsme ready ukázat světu, že je tu fintech doma, jen potřebujeme palivo, závorce cash. Tak v rámci FintechRes vlastně ty společnosti můžou dostat až 100 000 euro a nicméně je to typický akcelerátor, to znamená, je to nějaký minimální funding na to, abyste se rozhoupali, aby vás to akcelerovalo. A oddělím diskuzi od toho, že peníze jsou jedna věc a pak ty vlastní aktivity jsou druhá věc, protože my vlastně umožňujeme i těm founderům a opravdu a velmi aktivně participovat na těch go-to-market aktivitách. Tamhle sedí Jitka z Eterny, která s náma byla minulý týden v Estonsku na Latitude, což je jedna z největších startupových konferencí tady. A ještě aniž by vlastně vstoupila do toho programu, tak už měla příležitost prezentovat lokálním VCs. A druhá věc je, že okolo toho programu máme ekosystém VC investorů, samozřejmě participuje Depo Ventures, kde náš plán je vždycky vlastně poskytovat follow-on investice do těch nejlepších projektů v první fázi až do výše 500 000 euro. No a participují, a to je další věc, fondy, které jsou v podstatě globálního charakteru na office hours, to znamená na nějakých pravidelných setkání s investory. Nám dneska přislíbili účast Middle Game Ventures z Londýna, Elevator Ventures z Vídně, Blackfin, což je globálně velmi úspěšný fintechový VC fond, Commerce Ventures, který má v portfoliu asi 5 fintechových unicornů. Znamená, pokud chce někdo do světa díky takovému stručně, jenom už se končí. Mu to umožníme. Super, díky. Já bych ještě na závěr, zbývá nám asi poslední minuta, tak bych dal ještě rád slovo Viktorovi, aby tento panel uzavřel tím, jak konkrétně může startupistům pomoct Mastercard.
Tak my pomáháme aktivně tím, že jsme partnerem konference Fintech Roadmap. Já doufám, že si to všichni užíváte dneska a snad to přispěje k rozvoji českého ekosystému. Fintechers, jak jsem zmínil, krásná biznisová vrstva skrz střední Evropu nebo Evropu, která to všechno propojí, tak zase to jsou naše praktické aktivity. No a v momentě, kdy fintech už je schopen a chce škálovat na úroveň globální a máme takový český a slovenský, tak máme globální program StartPath, což je akcelerátor, kterým už prošlo 400 nebo více než 400 fintechů a kde je to zaměřený na to opravdu na ten sales, propojování, otvírání dveří do bank. Takže jako ten proces jako se snažíme stavět holisticky od toho začátku, aby ti nadějní, ti top foundři s podporou toho ekosystému, my to sami neuděláme, tak ale aby tam na konci byl ten biznisový úspěch. Díky moc, pánové. Děkujeme.